car, for every multi-car, for every bus, for every tram bus, for every Mars, for every interplanetary prostorus, and for you, and also for Jarmilko? Ano, pane továrníku? Dneska mi nějak nejde práce od ruky a potřeboval bych se trošku rozptýlit. Nechcete vynadat nějakému zaměstnanci, pane továrníku? To by vám mohlo zvednout náladu. Fajn. Přepojte mě do slévárny. Slévárna. Moment, předám pana továrníka. Jeden je na drátě. Tak co? Makáte? Makáte? No, ano, pane továrníku, makáme. Tak sebou koukejte mrskat, vylíný vši. To ti povídá. Tak pozor, pane továrníku. Mluvíte s prvním předákem druhé slévárny. Ty umouněný jeli to, co si to o sobě vlastně vůbec myslíš? Nejsem jen tak někdo, pane. Můj otec pomáhal vašemu panu otci zakládat podnik vašeho pana bratra. Tak dost řečí. Na tyhle sentimentální blafy není nikdo zvědavej. Zdvihni ten svůj línej zadek, popadni ty svoje špinavý pracky do někde nějakej klacek a začni s ním hezky rychle píchat do ohně. Nebo co to tam dole vlastně děláte. Rozuměl? No, ano, pane. Jinak bych tě musel přeřadit na strusku. A to bys asi nerad, co? To bych opravdu nerad, pane. No tak vidíš. Jarmilko? Ano, pane továrníku. Myslím, že to pomohlo. A propo, udělejte mi jednu kávičku, ano? Jistě, pane továrníku. Thank you.
takže jen stručně vzkaz pro inženýra Tuhého. Volám ve věci objednávky číslo 30/394, značka TUH. Urgentně. Potřebuju to i hned. Lapský. Do prdele. Už? Jo, už volal. Do prdele. Cože, už? Jo, už to chce. Do prdele. Ahoj. Ahoj. A kam to chce? Do prdele, volal už někdo toho Lapskýho. A jak asi, když odešel mobil? Kam odešel? Kam? Do prdele asi, posral se. Nefunguje prostě. A co budeme dělat? Sulíkem se a běhá. Počkejte, hlavně klid. Jaký má biobus? Proč? Jo, že by mu to tam někdo jako strčil? Přesně tak. Ale celý se mu to tam vejít nemůže. Však mu to tam nějak narvem. A co abychom mu to dali do ruky? Neblázni, teď nemá čistý ruce, to nemůžeme riskovat tohle. Do prdele. No to je nápad. Kluče, nechce to, teď jde o celou firmu. Hele, a co mu to tam poslat? No jasně, najmeme poslat. Ne, musíme mu to tam dát sami. A? Jasně, teď kvůli tomu jsme to tady přece po nocích zaváděli. Máš pravdu, musíme mu zacpat pusu. Dobře, má někdo pero? Já, úplně nový. Ukáž, to je krásný. Tohle nespolkne. To zhltne. Ale ty jsi to. Hele, ale za tu prdel nám to stojí, tak co? Hele, tomu musí dělat nějak nenápadně stranou. Ze zadu, aby to nikdo neviděl. Aby si toho nikdo nevšiml. A proč zrovna Dušan? Proč ne já? Dušan! To už dělal mockrát. Ty ho budeš krejt. A proč nekryje Linda? Kluci, nechte toho, teď je o celou firmu. Jak si jinak stojíme? Jestli nám tohle nevyklouzne, tak jsme... No je to všem hotový. Sakra! Co mi to tady vyteklo? Ale to bude z toho Marčelova starý opera. Počkej, já ti to utřu. No, děkuji hodně. Kluci, nechte toho, teď jde o celou firmu. Hotová, ukáž. Tak tady to ještě obtáhni. Tak? A pak s ním ještě ověď ostatní, ano? Ano, to je teda ale dost natvrdo. Budou žvát. No právě. To bude tanec. Bude tanec. Vítejte v saloně beauty. Lebo jsme se dlhší čas neviděli, prejdíme rovno k věci. Dnešná téma je, myslím si, nad slnko jasnější. Ako si pritiahnuť a napokon aj udržať pozornost svojho manžela, priateľa, partnera. Dámy, my samozřejmě nezabudeme pravidelně navštěvovat svojho vizažistu, jako aj hairstylistu. No rovnako nezbytnou je aj každodenná prírodná a prírodzená starostlivosť o vaše tělo. Dámy, my ju všetky velmi dobře poznáme, takže iba v krátkosti. Do spuchnutých očí si každé ráno nakvapkáme zo 2-3 kvapôčky čírej citronovej šťavy. Rozšírené pory upcháme surovými kvasnicami a před odchodem do roboty si celou tvár riadně vytřískáme zelenou ošuchanou uhorkou. Dámy, já samozřejmě vím, že podaktore z vás mají isté větší problémy so svojím výzorom. Takým nejrozšířenějším nedostatkom bývají nepekně ovisnuté nosné dírky a následně spliasnuté ovednuté líce. No upokojte sa, v našom týme sme sa pousilovali vyriešiť tento problém za vás tak, aby ste si svoj nedostatok mohli odstrániť sama, doma, čo ja viem, v predizbe alebo v obývačke. Čo je k tomu zapotrebí? Niť telovej farby, ihla s väčším uškom, nožničky a samozrejme vôľa páčiť sa.
Takže, zobereme niť a chytrou preťahneme uškom ihly. Potom zviažeme obidva volné konce dokopy tak, aby sa nám žiaden z nich nehompálal. To je veľmi dôležité. No a teraz nezostáva nič iné, ako chytro zošiť najprv prvú a napokon aj druhú nosnú dierku. Ak sa nám toto podarilo, máme vyhraté. Sople nemôžu otekať a vyťahovať už tak dosť dlhé nosné dierky. Naopak, hromadia sa nám v dutinách, odkiaľ začínajú presiakať do oblasti ovednutých líc. A tieto sa nám po rokoch vypínajú, zaguľacujú a vyťahujú za sebou už spomínané hnusné nosné dierky. Po niekoľkých dňoch jemným poklopkaním na líce zistíme, že nám nahromadená tekutina začína tuhnúť. A vtedy prichádza ten pravý okamih, kedy použijeme už vopred pripravené nožničky a nitky odšmykneme. Dámy, ja by som vás chcela požiadať, aby ste tento moment neprešvihli, lebo by mohlo dôjsť k druhému extrému, kedy sa nám nožtiek dvíha stále vyššie a vyššie a mohli by sa nám ukázať nie vždy veľmi pekné horné zúbky. Dámy, ja si myslím, že to by bolo k dnešnej téme asi tak všetko. Ak ste si nestačili zapísať, nezúfajte. Naše múdre rady vychádzajú v našom pravidelnom mesačníku Pekná tvár. No a ja sa s vámi teraz už lúčim a teším sa do skorého videnia v našom salóne beauty. Sir, welcome in our hotel. Good morning. Good evening. Evening. What can I do for you? I want to sleep here. Sleep here? You are in the hotel. Brilliant. But what kind of room do you want? I want to sleep. Sleep here, okay. But you know, we have a lot of rooms. We have smaller rooms with one bed, one chair, one table, one window, one picture. And we have big rooms with two or three beds, many pictures, many windows. And we have also apartment, big apartment. And what kind of room do you want? I want to sleep here. Sleep here. Okay. I give you room number six. No. Seven. This is the room with bedroom. Okay? But what? But I don't want bedroom. But you told me that you want to sleep here. And this is the room with bedroom. Okay? But I don't want bedroom. I want good room. Jesus Christ! Good room, bad room. Where are you from? From Brighton. Pošlu
zelenou jak fenikl. Čeká tě pohraně masakr na účtu za ten můj spackanej. Odcházím na poštu. Ode dneška před stolety nachytal jsi mě na konfety, na dvě růže od Matěje, na svídlaně od Voleje, na náměstí Republiky házel jsi po mně cukrblíky, tam se spisál na merty uprostřed mý puberty. Jestli mě namíchneš, pošlu ti fakturu, na kterou zaspíváš jak tenor na kůru. Jestli mě namíchneš, a myš nejpotkane, zhebneš a zanikneš, bude to pak. Od Matěje na svídlaně od Voleje, na náměstí Republiky házel z poměr cukrlíky, tam se zpřisál na merdy uprostřed mý puberty. Proto ti fakturuju částku přiměřenou za to, že jsem celý život byla tvojí ženou. Chechtal ses mi ve vaně, dneska už se nechechtej, nepospíchej od snídaně, káva byla s utrejchem. Tvý kosti hodím psovi, co byl vždycky na tvý straně, ať se zalkne, chcípne v křoví, ty chcípni na divaně. Chechtal ses mi ve vaně, chechtal ses mi v Havaně, chechtal ses mi v New Yorku, když jsem brala na dvorku. Kterých máme plnej barák, tím se ti ty se pomstím. Bude to silnej tabák, hektal ses mi ve vaně a potom si nevymyl, na podlahu si nacákal, zrcadlo si zaflákal. Hektal ses mi ve vaně, hektal ses mi v zrcadle, tvý zrcadlo rozbila kovářova kobila. Takže tady? Ne. Tam, jo. Ale je ti jasný, že dneska musíme namalovat to zásadní dílo pro tu naši společnou výstavu. No tak teď, hele, mám všechno připravený, ale více je důležitý, jak se ta výstava bude jmenovat. Já jsem o tom přemýšlel celou noc a přišel jsem na pěkný název. Poslouchej. Myhotání ve váku osobní nory. To dobrý, ne? No. Hele, já jsem o tom taky přemýšlel, jo. Mně napadlo, že by se to spíš mělo jmenovat o pohlaví umění. Víš, to mě zajímá, jestli jako je umění mužský nebo ženský. Ta blbost to vůbec nic nevyjadřuje. Počkej, a ta tvoje osobní nora něco vyjadřuje, jo. Hele, vem si toho řídila štrunce, jo. Vymyslí super... Vymyslí super název. No. Levou zadní... Více dvě, já to znám. A prodá všechno, i to, co ještě vůbec nemá namalovaný. No, protože on se dokáže zviditelnit, on se nebojí ráno snídat, on vleze do žita, o něm se ví, proto ten název je tak důležitý. Dobrá, tak se nebudeme hádat. Nazveme to zatím pracovně. Vyhotání ve váku osobní nory, no. A ne o pohlaví umění. No, pracovně jo, ale... Hele, tady je to dobrý docela. No, ne, já bych ještě šel. Ale když jsme u toho přidělal štrunce, jo, tak ti musím říct, jo, že ta jeho vize světa, jo, kterou prezentoval skrz kurilní, jo, a antropomorfní postavy spinové hmoty, které vystavil a posléze konceptuálně vykouřil, tak tahle vize mě přijde ale hodně vykloubená. Ale čečete, je to dobrý. No, nech toho, vždyť je to přeci jenom hybridní výraz jeho sociálního ukřivdění. No. A navíc kořínky jeho tvorby mě připadají tak říkajíc endemické. Endemické. To znamená, že on začne tvořit a v zápětí končí. Jo? Takže on v závěru často už nedělá vůbec nic. Jo. A tím pozor, popírá performance i non-performance. No, to je přesný, hele. To mi jeden kunsthistorik říkal, jo, a teď poslouchej, a vy všichni s ním, jo. Že performance, jo, je výrazem sebe samé, není ničím, jo, ani čímkoliv jiným, sekundárním slova smyslu, jo. A když se nad tím zamyslím, tak já mu prostě musím dát za pravdu. To je úplná blbost, protože performer se musí umět vůči sobě stát také divákem. On musí umět ty podněty, které jdou zvnějšku, do sebe vstřebat, kouknout se, transformovat to je v něm, a jo. A v tom je podstata. A aby jsme to nezakecali, já jsem
Za 2 hodiny kamaráde objednal dole u tučňáka večeři. Kapr a la Hemingway. To je teda pofr, jo. Ale to bychom začali. A kde máš vůbec barvy a kde začneme? Třeba tamhle, mně to je fuk, já stejně. To maluju tadyhle barevnýma tlačítkama do notebooku a přes satelit si to dávám doma do záznamníku a tam odsud to emiluju rovnou na výstav, víš? Hele, ale víš ty vůbec, co je to kapr a la Hemingway? No, já myslím, to kapr a la Bažan. Ne, to je úplně co jinýho. Hele, kapr a la Hemingway, to je vlastně takový obyčejný mořský kapr. To je to dobrý, veď? To je pěkný. Ale musí být chycený. Jo, jo, co na hrášek? Na žlutej. Jo, no? Na těstíčko třeba, na žížalu, jo. Klidně, na žížalu, na kolínka. Zkrátka kapr, to je vlastně takový prase všech mořských i českých rybníků. On sežene úplně všechno. Jo, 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 ale když jsem u toho kapra, jo, tak mě jenom ryba nestačí, jo. Já musím prostě do masa, jo. Maso syrový, nožem řezaný, parmezánem sypaný, carpaccio. Já prostě nenávidím vegetariány, ale bacha, jo. Nejsem dobytek, jo. Všechno jenom malý poloviční porce. Ty jdeš do polovičních porcí, ale já jdu po proporcích. Po proporcích jdu právě já, protože ta malá poloviční porce je taky nějaký vejtvarnický objekt. Já na to flešnu pohledem, obtisknu to na plátno, vystavím to, prodám to, ruce mi můžou utrhat a navíc je to pravdivý obraz tohoto skurveného světa. Já prostě ty svoje ostny puzení si musím ulámat, anebo se s nima nechám drásat. To mi připomíná, že poslední dobou mezi mnou a divákem, teda myslím ve výstavní síni, pociťuju takový určitý komunikační kolaps, víš? A na to jsem nesmírně citlivý. A za nejcitlivější zónu svého vnímání okolního světa považuji svůj penis. No, když jsme u těch ženských, jo, tak já jsem v benzínce mezi žvejkama našel výborný péčko, jmenovalo se to vlhký posezení. Ježiš, já tenhle ten zprostředkovaný sex nemusím, já chci live, rozumíš? To už mi říkal Reon. No. Kucí, musíte se znova naučit chodit do bordelu, tak jako si jdeš třeba zaplavat. Jo. A já v tom navím, cítím určitou svoji takovou biopozitivní orientaci. Ne, ale o tom já mluvím. Já si z toho péčka hodně skvělou vizi, jo, poslouchej. Já sám, jo, nahý v trní a v pozadí se ženy živí sběrem starého papíru a žerou papundekl. Tak jsem to vedl do Lina. A to jsi udělal dobře. Já jsem tuhle taky bydlel v plenéru, víš? Na pasece? Ne, takový lesní apartmá, jo. A tak si tak v noci kreslím do toho notebooku a najednou BUM! Začalo to vedle ve sprše. Pak se to přesunulo ke kanapy, jo, k televizi a lednici, jo. Kapitán Iglo, jo. Zavražený rybí prsty, hekalo, kanape, řvala televize. Domotaný to bylo, že by se v tom prase vyznalo. A tak jsem to tadyhle namaloval do notebooku a řachnul jsem to jedný bance. Ona mi to odhodila ta Klára, co tam dělá to PR-ko. Pico. No jako public relation. No, ale stejně ale moje řeč, jo. Já se ptám, jo, může se mladý, 33letý muž, jo, probudit jako 10 korun? A proč si myslíš, že já jsem celý rok jet jenom oves? Já se cítím jako šaman, jo, když jsem udělal živou linii z mravenců pomocí medu od Brabeniště až k parkovišti. Stejný důvod, proč já jsem tuhle taky utek od reality, víš, a s jedním flamaistickým mnichem jsme v Beskydech česali ovcím kohouty. Ale nic se necítili, co? Žádný biopozitivní orientace. Nějak necítil, jo. Ale teďka cítím takovej nějaký vytříbený tlak v podbříšku. Ty vole, nic mě nachcel do barev. No jo, čověč. A to je vlastně jediný, co jsem dneska udělal. Už to mám. No. Víš, jak se ta naše výstava bude jmenovat? Ne. Urinus. Ale dvojka. Urinus 2. To je super. No ale, jsi v klidu, ale co já? Hele, nic. Žvaníme a... Nic? Nic. Ukáž? No tak vystav to nic, ne? Myslíš, že bych mohl? No jasně. Jo? Hele, takže bych to nic, jo, vystavil v takový
hodně vyprázdněný galerii s horním osvětlením. No, bílý. No. Aby takhle, až půjdeš okolo toho nic, no, tak budeš vidět, jak se to nic na tebe furt kouká! Vole, to byl ale plodnej den, co? Nic a urinus dvojka. Stejně ti řeknu, že ten kapr a la Hemingway, no, by potřeboval zalít takovým starým, dobrým mozelským. Ty vole, ty jsi vychlastal urinus. No jo, to je fakt. A máš fuk. Já si nakčiju novej. Mozelský. Ale já ti řeknu, jo. My vejvarové, jo. My jsme ale kanci, co? To jsem nežral tohle. Máš to. Jarmilko? Ano, pane továrníku? Dneska mi nejde práce nějak od ruky a potřeboval bych se trošku rozptýlit. Je tady první předák druhé slévárny, pane továrníku. Nechcete s ním promluvit? Pochybuji, že by mi to dnes nějak výrazně zvedlo náladu. Už tu čeká 2 hodiny, pane továrníku. Co chce? Prý, abyste mu naplival do obličeje. Co je to za nesmysl? Ať jde makat! Nemám na něj náladu. Říkám mu to celou dobu, pane továrníku. Ale je to mezek. Neodejde prý, dokud mu nenaplijete do obličeje. Tak dost. Ať si se mnou nehraje. Ať zvedne ten svůj línej zadek, popadne nějaký klacek a jde s ním hezky rychle píchat do volně. Slyšel jste pana továrníka? Slyšel, paní sekretářko, ale já nemůžu. Jak to? Pan továrník mě potkal dnes ráno u brány a řekl, že má 100 chutí mi naplivat do ksichtu. No a co je na tom divného? Nic, ale mám strach, že když to neudělá, bude mě chtít přeřadit na strusku. Tak ho slyšíte, pane továrníku. Tak o tohle mu teda jde. Máš strach, co? Mám, pane továrníku. Zavři oči. Můžeš jít. Tak to vidíte, Jarmilko. Proletariát, buržoazii nikdy neporozumí. Co s ním, pane továrníku? Přeřadit na strusku. Na tu nejstruskovatější. Apropos, uvařte mi jednu kávičku, ano? Jistě, pane továrníku. Ten, kdo zná a umí ptačí na řeči.
Na oběd, Jake, na oběd. Hej, bude nadívaný bravčový mozočík na červenej repe. Tak dobrou chuť, Jake. Jake. Čo? Možno by si mal najskôr vidieť toto. Ukáž. Si v poriadku, Jake? Takže vtedy, keď otca ohovorili, že bonzol chlapcov z protidrogového. Áno, a ako on sa napokon kvôli tomu odbachol. Takže to bola pravda. Viem, ako ti teraz asi je, Jake. Takže môj otec bol bonzak? Nie! Áno, rovnaký ako si aj ty. Ako bol už tvoj dedo. A rovnaký ako budú aj tvoji chalani. Vykašli sa na to, Jake. You too. Get a wash. Jake! Počúvaj. Čo sa ti to urobilo tu na? Iba taká malá dzurinda. Jake, čo chceš teraz robiť? Nedáš si šprďol whisky? Nie. Pôjdem sa... Pojdem sa konečne riadne okúpať. Yeah. A daj si jednu teplú vaňu ňamňa. Tolstoj. Ďaka. To by urobil v mojom meste každý. Tak si sa toho svojho mozôčiku na červenej repe dočkal, čo Jake? Škoda, nebol to zlý poliš. Haló? Haló? No pusinko, máš doma babičku? Jo? Zavolej mi, prosím tě, no? No? Doba. Je to možný? No, Zdeničko! Zdeničko, to jsem já! No! No, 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 no! Jo. Taky špatný. Taky. Všechno špatný, Zdeničko. S kým mluvím? Všechno špatný, Zdeničko. Já ti nevím. Nevím, co budeme dělat, musíme věřit. No co ještě? No ještě další. No pamatuješ na mýho tatínka? No jo, viď. Jo, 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 zlatý člověk, no. A pamatuješ na ty hodinky, jaký mi dal ty zlatý hodinky, viď? Zlatý hodinky, tak představ si to, Zdeničko. Oni nejdou. Ne? Vůbec nejdou, ani tík. Ale Zdeničko, volala jsem, volala nějakou rychlou službu, no kdy to bylo? Minulej pátek, no ještě nepřišli, tak na ně tady furt čekám. No. Počkej, Zdeničko, něco slyším, možná, že už jdou? Zdeni, Zdeničko, už jsou tady, tak pa, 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 já ti potom zavolám, jo? No, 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 pa, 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 pa. Ak jsme tady, paninko. Dobrej den. Tak kde to máme ten zázrak? Pěkný to tu máte. Dáte si kafe? Dělejte si škodu, paninko. Tepa kafe, po kafi se nespí. Tak tady jsou, po tatínkovi. No jo. No jo. Ose net pozná. Starý krám. Bude to opravit? Paninko,
co člověk vyrobil, to člověk taky opraví. Nemám recht? Přesně. Tak co, matko? Máte nějaký nárovíčko? No, hadičky, štípačky, kombinačky, kleště, cibulačky, automačky. Nech to. Máme snad pinzety, ne? Přesně. Tak poté, holky. Počkej, člověče, máš to suchý. Zvlhči mi to. No. Tak, to bude osička, co? Prosím tě, ty osičko. Nejdřív sklíčko, potom mlíčko. Tak, pozor. Bacha na střepy, Vašku. Dobrý. Chceš si to vyndat? A vyndej si to. Člověče, se mi zdá, že ta osička je nějaká vyboxovaná. Ne, není vyboxovaná, sníte. Když ti říkám, že je vyboxovaná, tak je vyboxovaná. Já ti říkám, že není vyboxovaná. Já jen, aby ta pružinka nevystřelila. Sníte, ta tam sedí jak přišitá. Člověče, nesedí. Chceš si to vyndat? Pojď si to vyndat. Sím tě, utej. Sím tě. Ha. Tak, pozor. Hernajs, vyndej mi to. Sím tě, ukáž. Stalo se něco. Klid, matko. Bacha, ti to nevystřelí. Sím tě. Tak, pozor. Dobrý. Her, nice. Syn tě, vyndej mi to. Syn tě, ukáž. Bacha, ti to nevystřelí. Syn tě. Tak, pozor. Dobrý. Her, nice. Vyndej mi to. Syn tě. Odsen si k tomu světlu, ať na to vidím. Pozor na ten lustr! Je po tatičku Masarykovi! No, klid, matko. Hernaj, šlapeš bábě na cibule. Tak. Bacha, ti to nevystřelí. Syn tě. Tak, pozor. Tak. Co? Tak asi půjdem, co? To tady taky, víš, pod mě. Přesně. Жизнь сберег.
jej grozny čas, v čas испытания предал все. Ни семьи, ни отца, ни родины нет. Yes. Yes. Good evening. Good. Good. Morning. Morning. So, what? Some problem? Some problem with your room? Your room is okay? Okay? Your room okay? Okay? Yes. The bed okay? Okay. The tables and the chairs okay? Okay. The pictures and the windows okay? Okay. Bedroom okay? Okay. Bathroom okay? Yes. What problem with your bathroom? What problem? The soap. The soap. The soap. Is there? Okay? Okay. Okay. The towel. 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 Huh? Okay? Okay. Water. Water. Water okay? Okay. The shower. Shower okay? Okay. So what problem? What problem is your bath? Yes. Yes. What? Yes, I have problem. Problem with your bathroom, but what problem? I have yes. One bath in my bathroom. In your bathroom is bath, yes? Yes. Yes, with Roland. Motor. With driver? Drivers. Drivers. Much? Many. Yes, drivers. Okay, let's go together, okay? Okay. We see together. Where are you from? From Brighton. Namazat mléko, ze sáčku vymlaskat do kávy, logr nechat usadit. Cukr z cukrovky vydolovat lžičkou, do melty zamíchat a nechat na talířku okapat. Nezhmoždit, z kořápu zhmoždit a pak oloupat, vydlabat bílek, žloutek, rozkňavkat, když není pekutej. Chléb přikousnout a zapít hned na druhý krajíc, máznout med, cedník zubů, logr zastaví přesku tě. Lůj, talířkem zpět přiklopit s máslem, do spíže zpět umístit z kořápky. Pro
solce do pizzernice. Drobky z okénka vytřepat lžíčku, olíznout do skříně dát a lokar z hrnku řádně vypláhnout. Zas Bůh, Marie! Představ si, co se stalo. Taková hamba. Nehoráznost. Pan továrník, ten teda nemá vůbec žádné zábrany. Znáš Valeše? Chudák Valeš. Neříkej, že neznáš Valeše. Co? Valeš přeci jeho děti chodí s našimi dětmi každý čtvrtek do dělnického spolku. Na polévku. Chudák. Tak Valeš včera přišel z šichty domů a hádejko, našel se svojí starou v posteli. To se budeš divit. To neuhádneš. Pana továrníka. Jak to je mohl pan továrník Valešovi udělat? Teď Valeš je přece první předák první slevárny. A nejen to. Valešův otec pomáhal otci pana továrníka společně s mým otcem zakládat podnik jeho pana bratra. A Marie, víš, to na tom nejhorší, že Valeš neřekl ani slovo. Ještě uvařil panu továrníkovi kávu a přinesl mu ji do postele. Ale já vím náhodou, proč Valeš neprotestoval. Protože kdyby protestoval, pan továrník by ho okamžitě přeřadil na strusku. Jenže já ti něco řeknu, Marie, co je moc, je moc. Stát se to mně. Pěkně bych mu to vypavil.
struska, nestruska. Člověk přeci musí vědět, kam až může ustoupit a kam už ne. Nemám pravdu, Marie. Pane továrníku? Jak to, že nejsi v práci? To už ti skončila šichta? Skončila. No jo, pravda. Asi budu muset dělníkům prodloužit pracovní dobu, viď, Marie? Nebo přeřadit pár nepohodlných elementů na strusku? To snad nebude třeba, pane továrníku. Mimochodem, nedal byste si kávičku? I dal. Dvojitou. Jo, pro Marie vem taky jednu. Teď teprve mohu jít spát. Snům se oddám. Snům se oddám. I sa podrbám. Mohu jít klidně spát. Se oddám, snům se oddám. Snům se oddám.